Dobrý den. Minule jsme se bavili o tom, co to je PM přechod a co to je dioda. Jakou má dioda a PM přechod charakteristiku? A stručně řečeno jsme se dozvěděli, že dioda je součástka, která jedním směrem vede proud téměř jako vodič a druhým směrem nevede. Nyní se podíváme, jaké typy diod se dělají. Takže typy diod. A první bude plošná usměrňovací. Plošná usměrňovací dioda je křemíková SI. Je to v podstatě plochý PM přechod na čipu, to znamená, je to nějaký čip placatý, který je z půlky P a z půlky N. A tadyhle je to nějak zapouzdřeno. Jsou to všechny ty diody, které jste viděli v minulém videu. Ten čip může být maličký, průměru okolo milimetru pro diody na proudy řádů stovek miliampér a může být třeba o průměru několika centimetrů, 2-3 centimetrů pro proudy v řádu stovek až tisíců ampér. Ta základní plošná usměrňovací dioda, jak už vyplývá z názvu, používá k usměrnění. Co to je usměrnění? Podíváme se na základní použití. Základní usměrňovací obvod. Základní usměrňovací obvod je takový, že máme střídavý zdroj, diodu a odpor, obecně zátěž. Na zdroje napětí U píšu tady malé U, protože se budeme bavit o okamžitých hodnotách napětí a proudu. Na diodě je napětí UD, obvodem teče proud malé I a na zátěži je napětí UR. No a pro tenhle obvod si napíšeme obvodové rovnice. Minus U plus UD plus UR rovná se nule. Převedeme U na druhou stranu a vyjde nám, že U rovná se UD plus UR. První obvodová rovnice. No a teď Ohmův zákon na tomto odporu. UR rovná se R krát I. Tohle je všechno, co potřebujeme k vyřešení tohoto obvodu. Použijeme lineárizaci diody, o které jsme se bavili minule. To znamená voltamperovou charakteristiku takovou, že v propustném směru se ta dioda chová jako vodič a v závěrném směru ta dioda se chová jako rozpojený obvod. Víme, že malé U se rovná nějaké U maximální krát sinus omega T, tedy že průběh je sinusovka. Kde tady je pi, 2pi a tohle to je UM. A toto je omega T. Tedy v reálu je to samozřejmě čas. Tady je to napětí U. No a my musíme rozlišit chování toho obvodu v kladné a v záporné půlvlně, protože ty rovnice pokaždé vyjdou úplně jinak. Takže nejdřív se podíváme na první půlvlnu. V první půlvlně víme, že ta dioda vede. Když ta dioda vede jako vodič, tak to napětí na diodě my zaokrouhlíme na nulu. V tuto chvíli nebudeme uvažovat těch 0,7 V na křemíkovém PM přechodu, protože když budeme usměrňovat napětí ať už 12 střídavých nebo 230 nebo cokoliv jiného, tak těch 0,7 prohlásíme za zanedbatelně malé a zaokrouhlíme ho na nulu. Takže první půlvlna dioda vede. Tedy UD se rovná přibližně 0. No a to dosadíme do první rovnice a vyjde nám, že UR rovná se U.
UD je 0, UR rovná se U. A tím pádem UR, pardon, tím pádem I se musí rovnat UR lomeno R. No a za UR si dosadíme U, takže je to malé U lomeno R. A máme výsledek pro první kvadrant. Tak, postrčíme si to dál a podíváme se na druhý kvadrant. Druhá půlvlna. Tady víme, že dioda nevede. Nevede. Který parametr tady známe, když nevede? No známe proud, protože proud je nulový. Takže si dosadíme, tady když vedla, tak z toho vyplynulo toto. Když nevede, tak z toho vyplývá, že I rovná se nule. No a můžeme dosazovat do rovnic. Dosadím do té druhé rovnice a vyjde mi, že UR rovná se R krát I. No a to je nula. Máme napětí na zátěži. I je nula, UR je nula, tak nám zbývá UD. UD se rovná, když UR je nula, no tak UD se rovná U. Tak a máme všechny parametry. Ještě tenhle zamodřím, tady zamodřím tenhle ten. A teď si tyhle ty parametry zakreslíme do té sinusovky. Takhle máme průběh napětí U. V čase. Nebo omega t, to je jedno. No. A nás bude zajímat UR. Tady to není zrovna rovný, zkusím ještě jednou. A bude nás zajímat UD. Já si tady udělám pomocné čáry, abych se aspoň trošku potrefoval. A můžu kreslit třeba červeně. Tak. Takže toto je UR a úplně stejný proud bude mít i průběh I, protože průběh I je přímá úměra, je to U krát, konstanta 1 lomeno R, takže když násobíme sinusovku konstantou, tak akorát zvětšujeme její velikost, takže i I. No a tohleto bude UD. No a my vidíme, že v první půlvlně UR rovná se U, no tak tam obkreslím průběh U. Tohle je taky první půlvlna. V druhé půlvlně UR rovná se nula. Nebude tu nic. No, jak to bude s průběhem UD? UD je nula naopak v první půlvlně. A v druhé půlvlně UD rovno U a U je tohle. Tohle je docela důležité vědět, protože na té diodě v době druhé půlvlny je záporné napětí. To záporné napětí nesmí být větší, než kolik ta dioda snese, než kolik má katalogové průrazné napětí. Zejména pozor musíme dávat u svítivých diod, které mají průrazné napětí někde v jednotkách voltů mezi 5 a 10 volty, tak svítivou diodu v podstatě nesmíme zapojit do obvodu z 12 volty, i kdybychom omezili proud, tak aby to proudově snesla, tak ona by se mohla prorazit. A dokreslím ještě další druhou půlvlnu a máme tady výsledek obvod po usměrnění. Proč se tomu říká usměrnění? Protože ten průběh po projití diodou už má pouze stejnosměrné části, stejnosměrné nebo kladné půlvlny, nemá zápornou oblast. Tedy jeho střední hodnota není nula, jako v tom případě té celé sinusovky, která má průměr nula. Ale jeho střední hodnota bude někde tady mezi. Pokud s tím uděláme ještě nějaká další kouzla, což budeme dělat až na konci školního roku, tak my umíme v podstatě tuto část pozvednout vejš, tohleto snížit a umíme to srovnat do stejnosměrného napětí, které nám bude
které nám bude se chovat stejně jako třeba baterie, stejnosměrný zdroj. Takže to je usměrňovací dioda. Další dioda, kterou se budeme zabývat, je hrotová dioda. Hrotová dioda bývá germániová a podstatné je, že ten PM přechod není placatý čip, ale máme nějaký kousek germánia a tadyhle máme nějaký wolframový drátek, takže PM přechod vznikne tadyhle. Tím, že ten wolframový drátek přitavíme k tomu germániu, tak tím tavením se tam dostanou nějaké příměsi z toho wolframu, vznikne tady PM přechod a co je podstatné, ten PM přechod má velmi malou plochu. PM přechod o velmi malé ploše. K čemu je důležitá ta malá plocha? On v závěrném směru se každá dioda chová trochu jako kondenzátor, protože vzpomeňme si na PM přechod. V závěrném směru tady je vyprázdněná oblast, která se chová jako izolant. Toto jsou elektrody. Toto je nějaká vzdálenost. Ty elektrody mají nějakou plochu S, tady je nějaká vzdálenost L. A parazitní kapacita té diody tedy vždycky bude C rovná se epsilon krát S lomeno L. Tedy čím menší plocha, tím menší parazitní kapacita. A když si zase vzpomeneme na začátek školního roku, čím menší parazitní kapacita, tím méně se to projevuje zejména na vysokých frekvencích. Takže ta hrotová dioda je samozřejmě taktéž uspůsobena pro usměrňování, ale pro usměrňování vysokých a velmi vysokých frekvencí. Takže výhody, které označím plus, je malá parazitní kapacita. A tedy jaksi schopnost práce na vysokých frekvencích. Použití, já budu používat zkratku VF jako vysoké frekvence. Jaká je záporná vlastnost, to je malé plochy přechodu. Malá plocha PN, celkem logicky asi domyslíte, že tyhle ty diody nesnesou velké proudy, tedy pouze malé proudy. Či to bylo stručně hrotová dioda, tady žádný pomocný obvod kreslit nemusím. No a další dioda, kterou se budeme zabývat, je dioda Zenerova. Zenerova dioda má trošku jinou schematickou značku. Má tady takový zobáček. Zenerova dioda v podstatě uspořádána tak, že když na ní přivedeme záporné napětí, závěrné, a budeme ho zvyšovat, tak se při určitém napětí prorazí úplně stejně jako běžná křemíková dioda, akorát, že se díky speciální konstrukci nezničí, ale stane se potom průrazu vodivou. Jinak je to běžná plošná křemíková dioda. No a její voltampérová charakteristika je v propustném směru úplně stejná jako u diody běžné křemíkové, to znamená nějak takhle. S prahovým napětím, protože je to křemík, tak o nějakých 0,7 V. V závěrném směru je to úplně normální dioda. Ale tady v tom okamžiku by běžná křemíková dioda se zničila. Konstrukce PM přechodu té Zenerovy diody je taková, že v tomhle okamžiku se ta dioda nezničí a vede. A ona se zničí až někde tady. Tady někde se zničí nadměrným proudem a tady přehřátím. Tady je nějaký IZ max. Tadyhle někde je nějaký
IZ min, já to zkusím překreslit kulatějíc tohleto. Tadyhle nějaký IZ min. A tohle je oblast konstantního napětí. Nebo přibližně konstantního. A toto napětí, tedy průrazné napětí, se v tomto případě nenazývá průrazné, ale Zenerovo, UZ. No a tuto diodu my nepoužíváme v prvním kvadrantu na usměrňování, ale používáme ji v tom třetím kvadrantu právě v oblasti konstantního napětí. Pomocí této diody my jsme totiž schopni zkonstruovat takzvaný základní stabilizační obvod. Základní stabilizační obvod vypadá tak, že máme zdroj, jehož napětí nemusí být úplně konstantní, může třeba trošku kolísat. Pak je tady nějaký ochranný odpor RO a Zenerova dioda ZD. A pak tady máme odpor zátěže RZ. Ten ochranný odpor, pardon, tadyhle máme nějaký proud, IRO, tady máme nějaký proud IRZ a dolů nám teče proud Zenerovou diodou IZD. Na Zenerově diodě i na zátěži, protože jsou zapojeny paralelně, musí být stejné napětí UZ. Tohle Zenerovo napětí. Tady je nějaké URO. Kdybych měl napsat obvodové rovnice, co musí platit? U minus U plus URO plus UZ rovná se nule. Překlopíme U na druhou stranu rovnice a vychází U rovná se URO plus URZ. Pro tenhle úzel musí platit první Kirchhoffův zákon. IR0 minus IZD minus IRZ rovná se nule. Překlopíme tyhle dva na druhou stranu rovnice a vychází, že IRO se musí rovnat součtu těchto dvou, protože se na ně rozdělí. No a Ohmovy zákony, URO se musí rovnat IRO krát RO a UZ, které bude konstantní, se musí rovnat IRZ krát RZ. Tyto čtyři rovnice popisují základní stabilizační obvod a my se podíváme, co je úkolem. Řekněme, že nám napětí bude, že napětí U bude větší, U musí být větší než UZ. V tom případě se nám to napětí podle této rovnice rozdělí. Tadyhle nemá být RZ, tadyhle má být Z jenom. Tak, ono se nám to napětí rozdělí tak, že na Zenerově diodě bude pořád UZ, bez ohledu na to, jaký tam teče proud, a ten zbytek do toho U bude na tom odporu. Takže pokud ta Zenerova dioda bude na 5 voltů a ten zdroj bude kolísat mezi 7 a 10 volty, no tak nám tadyhle bude běhat pracovní bod v té červené oblasti a na výstupu bude stále těch 5 voltů. Když budeme odtud odebírat malý proud nebo žádný proud, kdybychom tu zátěž odpojili, tak veškerý proud poteče Zenerovou diodou a bude na ní 5 voltů. Jenom musíme zajistit tím odporem RO, to bude výpočet ale až někdy ke konci roku, aby jsme nepřekročili tenhle ten IZ max. Připojíme zátěž a budeme zmenšovat její odpor. Proud IRZ bude narůstat, tím pádem proud IZ bude klesat. Bude klesat tady tudy směrem nahoru. A na Zenerově diodě bude stále 5 voltů, přestože proud do zátěže odebíráme různý, zvětšujeme proud zátěže. A teprve v momentě, kdy ten proud zátěže, ten proud Zenerovou diodou klesne sem, tenhle ten proud,
Tak to znamená, že zátěží teče největší možný proud, který tam můžeme pustit, protože pokud bychom do zátěže pustili ještě o něco víc, tak v tomhle tom součtu tenhle ten proud do zátěže nám ubere z tohohle proudu. Proud ze nervy diody klesne. Nikde se nic nestane, nic neschoří, akorát to napětí na té zenerově diodě spadne pod 5 voltů někam sem, tím pádem ten obvod takzvaně přestane stabilizovat a přestane dělat to, co má. Účelem toho obvodu je v podstatě udržet na zátěži konstantní napětí bez ohledu na odebíraný proud. Přesně opak toho, co jsme měřili v první úloze, kde jsme viděli, že když zvyšujeme proud zátěží, tak nám klesá napětí reálného zdroje napětí. Jinými slovy, tenhle ten obvod tady od těch míst doleva v podstatě do určité míry simuluje ideální zdroj napětí. V případě reálně vyráběných zenerových diod však tohleto jednoduché zapojení umí sice napodobit ideální zdroj napětí, ale pouze s odběrem do zátěže maximálně tak do 10 mA. Takže pokud bychom chtěli něco, co by se chovalo jako ideální zdroj napětí z proudy v ampérách, tak tímhle to určitě udělat neumíme, tam to zapojení bude podstatně složitější. Toto je jenom úplný základ stabilizace. Tak další diodou, na kterou bychom se měli podívat, ale nepodíváme, je dioda Schottkyho, protože vy dostanete za domácí úkol zjistit, co to je Schottkyho dioda, jak funguje a k čemu se používá. Další z diod bude kapacitní dioda. Také se nazývá varicap, jako variabilní kapacitor. Schematickou značku, těch schematických značek je několik, standardizovaná značka asi bude dioda, u které je namalován malý kondenzátor, ale někdy se také kreslí jako dioda, kde ten kondenzátor je přímo na té značce takto. Tak a připomeňme si, jak funguje PN přechod. Pokud budeme mít PN přechod v závěrném směru, tak tady jsou kladné náboje, tedy díry, tady jsou elektrony a pokud ten PN přechod je v závěrném směru, tak nám zdroj odčerpává tyhle ty díry sem a tyhle ty elektrony směrem sem. Tady vzniká vyprázdněná oblast a velikost té vyprázdněné oblasti závisí na tom, jak velký bude to napětí U. To znamená, když to záporné napětí U bude malé záporné, tak ta vyprázdněná oblast bude užší. Pokud to záporné napětí zvětšíme, tak to vytáhne víc těch nábojů ven z oblasti toho PN přechodu a ta vyprázdněná oblast se rozšíří, takže ta vyprázdněná oblast se pohybuje tadyhle s tím způsobem třeba. Jo? Tedy se takto zužuje a takto rozšiřuje. No a teď si ale představme, co to vlastně reprezentuje. Část, které jsou volné nosiče náboje, díry nebo elektrony, je vodivá oblast. Jedna, druhá. A mezi tou vodivou oblastí je vyprázdněná oblast, která neobsahuje volné nosiče. To znamená vlastně dielektrikum. Takže my máme k dispozici kondenzátor. A u toho kondenzátoru my měníme šířku vzdálenost elektrod v podstatě. No a vzpomeňme si na vzorec z prvního ročníku pro kapacitu kondenzátoru. C se rovná epsilon krát S lomeno L. No a my měníme tohleto L. To znamená, když budeme zvyšovat závěrné napětí a rozšiřovat tu oblast, máme L ve zlomku, tohle je to L, tak se nám snižuje kapacita toho kondenzátoru. Takže toto je obyčejná křemíková dioda, plošná, akorát používaná pouze v závěrném směru. Tedy je to plošná křemíková dioda.
S tím, že my bychom mohli použít jakoukoliv plošnou křemíkovou diodu, jako varikap, ale my nevíme, jakou má kapacitu při jakém napětí a navíc kusově se to může lišit. Zatímco diody, které jsou vyráběny přímo jako varikap, tak už jsou vyráběny právě s ohledem na ty kapacity. To znamená, že jejich katalogovým údajem je rozsah kapacit od do při rozsahu závěrných napětí od 0 do minus 30 voltů. Ten rozsah se pohybuje v desítkách až stovkách pikofaradů. No, a jak se takový varikap používá? Tak dá se použít na všechno možné, ale nejčastější případ použití kapacitní diody neboli varikapu je přeladitelný rezonanční LC obvod, kde my máme takhle nějak cívku a takhle nějak kondenzátor. Toto je paralelní rezonanční obvod. Pokud by ten kondenzátor byl proměnný, tak my víme, že F0 rezonanční frekvence, a víme to už z druhého ročníku, rovná se 1/2π odmocnina z LC. Mít tam otočný kondenzátor proměnný, to už je opravdu jaksi záležitost historie, protože už se desítky let už se používá místo otočného kondenzátoru varikap. Takže my to zapojíme trošku jinak. My sem dáme cívku. Tady dáme kapacitní diodu v závěrném směru, tedy varikap. Já to ještě schválně nebudu pro, nebo já to propojím, pak to smažu, to propojení. Tak. A tadyhle řekněme, že tohle odvádím někam pryč. To jsou tyhle ty svorky. No a semhle přivedu stejnosměrné napětí třeba z takovéhoto děliče, kde tady bude 0 a tady bude minus 30 voltů. Tohle má jeden drobný problém. Ono mi ten proud z toho 30 voltového zdroje bude ohřívat tu cívku a ještě mi navíc poteče sem do té svorky. Takže tohle se ošetří tak, že semhle se dá nějaký vazební kondenzátor CV, který bude tak veliký, že pro danou rezonanční frekvenci už bude mít zanedbatelnou impedanci. Čili ZCV v absolutní hodnotě impedance vazebního kondenzátoru pro F0 se blíží nule. To znamená, jeho 1/ωc, když je dostatečně vysoká frekvence a velký kondenzátor, tak ten zlomek vyjde nulovej. A ty kondenzátory jsou tady opravdu jenom proto, aby nedovolili tomu stejnosměrnému proudu někam téci, kam by neměl. Pro tu frekvenci F0 jsou naopak ty kondenzátory se chovají jako vodiče, takže jako kdyby tam byly dráty. No a abych se dostal trošku do úplné současnosti, tak dneska tady velmi často nebývá tohleto, tedy knoflík potenciometr s 30-voltovým zdrojem, ale bývá tady výstup z DA převodníku a předtím signál nějaký mikroprocesor, mikrokontrolér. Který nám generuje napětí 0 až minus 30 voltů. A jak jsem říkal, katalogové parametry té kapacitní diody jsou rozsah kapacit pro napětí 0 až minus 30 a poslední věc, kterou jsem měl říct někde tady, ale řeknu ji až teď nakonec, protože jsem na to před chvilkou zapomněl, je graf. Voltamperová charakteristika nás v zásadě vůbec nezajímá, protože voltamperová charakteristika je charakteristika jakékoliv křemíkové diody, tu známe. Nás bude zajímat graf závislosti, tady máme napětí a tady máme kapacitu. A toto je závěrné napětí minus UR. A tady někde bude, já bych tohle tady psát neměl, a tadyhle někde bude minus 30 voltů a ta charakteristika vypadá nějak takhle. A ona sahá
tohle už se nepoužívá, to bych tady měl i vymazat, ale ono opravdu ta kapacita je i pro malá kladná napětí, protože vzpomeňme si, že než dosáhneme prahového napětí, tak tam stále je vyprázdněná oblast a dioda nevede. Takže do nějakých 0,2, 0,3, 0,4 voltů kladných stále ještě ta kapacitní dioda funguje, ale v praxi se tenhle úsek nepoužívá, takže já ho zase smažu. A máme tady graf závislosti kapacity na závěrném napětí. Kde se ta dioda všude používá, co se týče těch laděných obvodů, je otázka, kterou se budeme zabývat na konci čtvrtého ročníku, ale teď jenom lehonce předběhnu. V podstatě ty rezonanční laděné obvody jsou ve veškeré přijímací technice. Takže něco podobného, byť hodně miniaturizované, máte v mobilech, máte ve Wi-Fi, máte v televizích, v rádích a všude podobně. Tedy laděný rezonanční obvod, ovládaný řídícím napětím přes kapacitní diodu varikap. Děkuji za pozornost.